Hezké nedělní odpoledne v Růžové ulici vám přeje fotbalový klub Jaroměř. Začíná podzimní fotbalová sezona Královéhradeckého kraje 2016. Jaroměř se po ročním působení v divizi vrací do krajského přeboru a v prvním kole této soutěže se utká na domácím hřišti s týmem Dobrušky. Úctěně prosím památku na pana Jana Urbana minutou ticha. Ve 14. minutě nejprve dostává žlutou kartu hostující brankář Marek Denička a následně podutový kop proměnil hráč číslo 13 Martin Černovský. Jaroměř vede 1-2. Minuta, žlutá karta hostující Patrik Hrabar. Ideální nahrávka Martina Černovského znamená branku Filipa Korenčíka, číslo 12. 3-0. Martina Černovského. 4-0. 61. minutě dostává druhou žlutou kartu. Patrik Hrabar, poznána červená. Hosté hrají o 10. Šedesátá sedmá minuta, 5-0. Branku střílí Filip Korenčík, nahrává Jan Pane. A v 69. minutě se zrodil druhý replik. Dnešní utkání, jeho autorem je Filip Korenčík, číslo 12. Nahrává Martin Černovský. Sedmdesátá čtvrtá minuta. Jakub Mikušík. 1-6. Sedmdesátá
69. minuta, prohrává Martin Kladný, branku střílí a tam 7-1. Pan Adam Trejbal ukončil utkání rovnou do kružka. Nastavit 7-1.